Tak jo, zdravím vás, tady je Milce z 18 a vítám vás u dalšího partu na hru Dark Souls 3. Je tu další part, minule jsme porazili Judith Gandira, domluvili jsme se se všema ve Firelink Shrineu a teleportovali jsme se na High Wall of Lopik, takže můžeme jít na. Nicméně první video už se uploaduje, první part se uploaduje, takže bude na YouTube asi za nějakou dobu. Ale bude, nebojte. A chci říct, že budu asi Embry používat jenom na boss fighty, protože nechci tady mít nějaký invady, kdy samozřejmě invadři budou. Jako, ale ne teď, protože chci tenhle ten, tu celou sérii udělat bez invadů. Nejdřív vám to můžou hned přikazit hry a jim to ani nevadí. Pojď do mě, kamaráde. Teď ještě tady, ty nikam nechoď, kamaráda. Tak, dobrý. Ježiši, Alberto. Jsem nikdy nehrál s nějakou takovouhle zbraně. Nechal ho zabít. Tomu ten bych jinak proměnil takovou černou sračku, vidíte? Kdyby jsme ho nechal, teď by se proměnil a všechno by tady rozplákal. A to si myslím, že nikdo nechce. Zase asi můžu se snažit dostat k prvnímu bossovi v této části. A pak asi to konec, tak to zase děláme se všema. Zase půjdeme do oblasti, najdeme tam toho bossa, zničíme ho a tam to utíkneme. Pokud ne, tak prostě skončíme někde okolo 15 minut asi. Tak, tady je to asi mlácený teda. No, jsem myslel, bude to, že mi to zabere trošku díl, jako je to hodně velká oblast. Tohleto, ten High Wall of Lothric. Ale já se budu fakt snažit vymlátit úplně všechno. Kámo, tak ty jsi se hodně snažil, no. Oh shit, vy jste dva já. Oh, kurva, to jsem zesrán. Nic méně nevadí. Asi takovýhle scény, kde budu chcípat a vlastně s to bráči, tak to asi budu skipovat, protože... Chápeme, ne? Prostě asi nikdo se nechce dívat na to, jak jenom furt prostě chcípám. Ještě ty kamaráde, ty jsi nějaký větší, ne? Ty jsi nějaký větší buzer. No, ty dej pokoj. Jen pojď za mnou, ať nás tam ten neruší, nemusí nás rušit, ne? Tak a teď. Já jsem měl takovou bídu, kamaráde, že už nikdy nevstaneš. Ty ještě jsi vstal, ne? Ty vole, tebe taky rozjebu. Co ty? Jo, tady je to zamčené, můžeme se vrátit. Asi už to asi znovu to vybíjet nebudu, nebo necháme aspoň, jo, si vybijeme. Ale to bych od vás rád ocenil v komentářích, abyste mi řekli, jestli když už jednou tu oblast vybiju a pak třeba někde chcíknu, tak jestli to mám vybíjet zase znovu. A myslím, že ne, že to asi nebude, to jsou to jenom smí. Tak jo, jdeme. Když jsme u toho Beanfire, tak se aspoň můžu tady také hezky odpočinout, nechat se vyrelaxovat, tak. Co ty tady? Ty tady čekáš to na co? Ježiš, já jsem to chtěl. A jsem vypálil po tom, který mi nic dělal, zrovna nechtěl. Když na mě chtěl vzít paličku, ty vole. To bude ještě jiná, ty to ještě, který kdyby ho přivolal, tak by za mnou šel. Asi jo. Jo, nicméně, tyhle ty s tou lampou musíte zabít, protože pokud on začne řvát, tak všechny tyhle ty probudí. Všechny tyhle ty, hlavně, kdyby vám to přišlo hodiny, že oká toho moc o tom dárku nevím, jo, ale že už asi to vidím nějak moc, tak hlavně všechno mi to řekl můj bratranec, já to nevím, takže tomu hlavně děkuju za všechny ty rady okolo dárku. To je co? Už jsem si myslel, že na něj můžu. Tady hezky na to. Kdybyste spadli dolů, tak vám to ubere životy. Tak vám to nic neubere.
Tady jsou další hajzlové. Backstep. Ach, tak se mi to líbí, ho půšata. No tak, tady jsem to kro. Ještě tobě, kamaráde, neboj na to, my nezapomínáme na naše klienty. Nezapomínáme. Sebereš soulu. Tak, pojď, kamaráde. Teď je to ono, já to právě asi úplně celý nevymlátím tady. Už jako už jenom, no tak já to udělám takhle. Teď to přeběhnu a pak to celý vymlátím. Ono je odkuda, ono je odkuda. Tak, ani jsme to nemuseli vymlátit nehle. Který jsou ústivo. A teď přichází to peklíčko, kamaráde. Tak pojď ty zmrte. Nemůžu mi dát být? To je dobrý. To je tak dobrý. Já jsem teď ani ještě našel ochcávku. To si děláš prdel. Tak jo. Tady vlastně nic není. Už naletím na každou zprávu od těch buzerantů. Tak jo. Takhle hezky. Tebe zbyl, dobrý den. Ježiši. To by mě zvěta tady ty bylo. Ono to bych si měl dávat. To bych si měl dávat velký pozor. Hej ty! Potím! Ty pišta! No, tak já jsem taky dobrý debil. A pak jenom prohraju. To je úplně jasný. To je tam první dotyčka. Když jsem to hrál úplně zuplý, tak tenhle ten mi dal asi nejít zabrat, tenhle ten najít. Co ty tady, tady takhle hezky pozdycháš, nebaví tě život. Vy jste kde? Jo, oni jsou všichni tady. No tak, takhle se to líbí kusí. Tak, tak. Ty užijte strašku od zrdu. Počkat to. Vy nedostanete strašku? Proč nedostanete strašku? Oh shit. Jo, počkej, já mám ještě. A už myslím, že nemám žádnou eskutu. Ty vole. To jsi, tak ty jsi dobrý vzorám, kamaráde. Jestli si zasloužil vtipnout. Máme to celý vymlácný. Ty vole. To bylo dobrý. Ještě ty, ty vole. Hej, tak ty seš. Ty jsi dobrý, Hanzo. Jsi tý, tak já, ne? Já. Nicméně, tady hore máme Beamfire. No, asi jsem si hodně myslel, když jsem chtěl, že každou epizodu utíknu u bossa. Takže asi každá epizoda bude mít 15 minut. To se dá. Ještě máme hodně času na prozkoumávání. Takže já jsem v pohodě s tím. Teď zase. To už fakt zabíjet nechci. Ty kamaráde, zkus po mně něco hodit a roztřískám ti hlavu. No jaký roztřískám, tak. Tak, tak to má vypadat, kluku, šata. Kde seš, kde seš? A že bych nejde udělal ten drop, epický. Tak. Tak, teď dolů. Tady budeme mít taky dobrýho bazeranta. Dobrým pane bazerant. Tak, takový bozeran, taky jsem si myslel já, že to bude tak není. Tohle rychle zabít, nebo on hodí bombu a všechno to tady vybuchne. Ale jak vidím, tak on se řekl.
Ani nestihla. Tak ty vole. Už vidím, že jim ani nejde dát to, jo. Dexter. Jsem taky hodně rád. Cením. Jo, já ho nemůžu dostat pryč. To je můj kamoš. To je můj kamoš na krazení, on taky vě krát. Nevím proč, asi, nevím jestli si z té slovenštiny chci dělat prdel, nebo jestli se mi líbí. Asi se mi líbí. Tak jo, nicméně. Tady nahoru. A hned rovně, a když jsem to hrál tady, já jsem byl hrozný debil. Já jsem tady chodil, kde debilka má mít a ono byla ta cesta hned tady. Takže já jsem taková piče, já to dokážu, vole, já jsem fakt debílec, prostě extrémní. Tak, něco takhle. Teď už dolů. Tri-fire, nebudu zkoušet oheň. Protože já ho ani zkoušet nemusím, já ho hned zabiju. To je zase ten, který by se proměnil, což samozřejmě nikdo nechce. Budeme zabíjet i nevinný občany, protože prostě souly jsou souly. Neutíkej. Ten, z tohohle vám můžou padnout dobrý věci, jako jsou třeba Jammy, Twinkly, Titanite a tak. A když vám zmizí, tak můžete být smutný. Ale mě nezmizel, takže já jsem furt šťastný. A berte si ze mě příklad. Ty tady hezky prověc. A kdybych měl cat drink, tak bych to teď jumpnul na něj dolů, ale... To jumpoval, ty to jumpnul jak Sparta. Sparta! Sparta. Jumpoval, vole. Ty hej! Teď už jsem myslel, že úplně prostě dolů, už jsem je pro... Co je může, už jsem myslel. Já jsem zapnul teď koule. Nicméně asi dolů teď nepůjdeme, tady jsou dvě cesty. A my chceme jim mlátit úplně všechno, takže půjdeme tudy. Myslím, že bojím někdo dole, mám takovou... Mám pravdu? Ano, mám pravdu. Dobrý den, pane Buzran. Kam to běžíš, vole, já jsem tady. A chtěl jsem udělat backstep zepředu, jo, tak ty seš dobrý, vole. Takhle a takhle. Dobrý den. Ale jsi chtěl vytvořit. Tak jo, let's chat. To je dobrá věc. To je dobrá do PvPčka hodně. Zabil jsem tý obráku, takže zabiju tebe ty kokoty. Tam ten má to, že on prostě může vlet píkat, i když prostě to se kryje, takže extrémní prsák. On pakuje všechno. Nepadne z... Ty vole. Nic z něho nepadne. Tak, teď tudy. Ale počkat, ještě nejdřív. Ještě nejdřív musí udělat tuhle tu věc, protože tady je jedna věcička taková. Broadsword. Já ho používat nebudu. Já jsem Asasena, musím se držet svých zbraní, jako je Díka. Všechny ty malinký sračky, které vypadají, že jsou úplně v pohodě, ale můžete s ním člověka úplně rozmrkat. Nicméně PvP Legends jsou ty, který mají Chaos Dagger. Chaos Dagger, takže to jsou PvP legendy, k ním bych se moc nepřibližoval. Tak a teď to přijde. Já jak jsem dlouho Dark Souls nehrál, tak jsem úplně teď zapomněl, to vlastně chci udělat. Asi dobrý kokot. Tak jo. Ne, ty vole! Já jsem úplnej debil, já jsem hrál to. Já jsem zapomněl, že se zaměřuje tím kolečkem myši. A už jsem si myslel, že to se zaměřuje shiftem. I když jako, není to nic, jako že by si musel spadnout, ale... Kamo, co ty tady, co ty vole, se mi nějak nelíbíš, vole. Nechci, hlavně nechci spadnout. Kamo, kam to zdrháš? Zůstaň tady. Kamo, ty seš dobrý debil. No vidíš, jak ty kamoš. Jo, aha. Ty kamoš je taky debil, sorry.
Hej, jste vy normální? Kámo, to jsou debilové prvního řádu. Dej mi! Tohle ten díl bude asi o něco delší, protože chci stihnout toho bose. A bose stihneme určitě. Kdybychom nestihli pak všechny nepřátele, tak je dáme asi až v druhém díle. Ale dneska chci úplně toho bose, takže jo. Ne, dostal se na něj nějak chodil prostě porazit. Takže o něco delší to dneska bude. Jo, nicméně taková rada. Když sbíráte tyhle ty Estus shardy, tak vlastně to díky Estus shardům můžete mít víc Estus plastů, víc životů, teda víc healení. Víc healení znamená větší výhra. Větší šance na výhru. Větší výhra to neznamená nemůže, protože pak jsou nějaký debilové jako já, který dokážou zesprat. I když mají... No. Radši si o tom nic říkat nebudeme, nechci tady být ještě zapisovat. Tak jo. Takže tohle bychom měli. Jdeme tudy. Tak jo. Ty seš tady, kamaráde, takže tebe zbiju. Zbijeme tohle a asi už hned půjdeme to. Půjdeme na boss fight. A nicméně můžete si tady zavolat nějaký NPCčka do boje, nebo i normální hráče, ale já chci všechny zabít sám. Abych nebyl potom za nulu. O, počkat! O, trošku chalenge teď, protože já teď nemám žádný healy a před ním žádný bonfire není, takže... Dobré něco, panečku. A zase on tak úplně těžký není.
Tak. Urazili jsme bose. No dárte to. Takže my sedneme k Beachfireu. Odportujeme se k Firewing Shrine. No, já jsme se na to mohli vyprtovat video všechno a já děkuju vám, že jste se na to podívali a uvidíme se u dalšího videa. Čau.